Hola. ¿Qué Hola. Tal? ¿Qué tal? Muy bien, muy bien. Zdravíme všechny. Česká republika, Republika Čeká. Momentálně jedeme do Amnézie. Máme tam na 7 meeting. Aby jsme se dokoukali na to staré město, na Ibize. Jedeme do Amnézie, aby jsme se domluvili na zítřejšku. Jak to proběhne, dnes je pátek, zítra je sobota, opening party. A jak vidíte, je Azura. Takže tak. Co jsi dneska dělal? Co jsem dneska dělal? Pověz nám, co jsi dneska dělal. Úžasné. Já jsem dneska nedělal vůbec nic, protože jsme stávali asi v jednu odpoledne, pak jsme se šli najíst a v takovéhle poloze jsem ležel asi 5 hodin u bazénu. Lehce jsem chytal bronz a nedělal jsem vůbec nic. Takzvaně jsem relaxoval, odpočíval. Hele, a přijíždíme k Amnézii na točto. Tady se vlastně přijíždí na parkoviště do Kamnezi. Pro ty, co neví, aby věděli, když tady budou. Takže tady takhle doprava. Ano, zakruháčem doprava. A tady se to dává dokupy na to, to je pěkné. Tak mi to možná vám je zezadu na tajňáka. Probíhají veškeré přípravy. Nové gauče. Espuma. A tady má les Porsche. Les Schmitz tady má žlutou káru Porsche. Tak Espumu si pamatujeme z minulého roku. Tady máme kocourka Rogersa. Welcome to Ibiza. Kolonu Lesově by přijel. Jsi pro nás. Oni mají nový, ta grafika na tu Espumu je nová teďka. You are next to your car. Máš nachystané fláky pro Amnézii? Mám nachystaných spoustu fláků do repráků, jestli mi rozumíte. Mám udělaných asi 10 CDček, kde jsem si tak dal všecko dokupy. Podle toho, jaká bude nálada, jak se bude hrát, podle toho, kdy budu hrát, jestli techno, progresivní house, melodie má bez melodii. Nebo 128? Na 128 zhruba, no, tak se tady hraje. A nebo jestli klubový, záleží vyloženě, v kolik budu hrát, jak se bude hrát, po kom se budu hrát. Ale jsem připravený, I'm was born ready, you know what I mean? I'm was born ready. Tak to je pecka.